Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 0 až 15 a strana 9, cvičení 1. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. Co budeme počítat? Pyramidy, ale děravé pyramidy. Tam musíme doplnit z nabídky nějaká čísla. Tak, jak můžu uvažovat? 10. Tady musím uvažovat jako rozklad. 10 rozložím na 9 a 1. Kdybych tam dal 4, Kolik by to bylo? 4 a 1, 10 není. Ne. 9 a 1 rovná se 10. Tady mohu uvažovat buď ze spoda jako součet 1 a 3 rovná se 4, sečtu to, anebo jako rozklad. 14 rozložím na 10 a 4. Tak to si můžete vybrat. Druhá pyramida. Tady si moc vybrat nemůžete. Tady mohu. Rozkládat jenom. Takže 5 rozložíme na 4 a 1, 10 rozložíme na 1 a 9. Třetí pyramida. Tady mohu zase zvolit jeden z postupů. Buď ze spoda nebo z vrchu rozkladem. Ze spoda 0 a 3 rovná se 3 a zkontroluji to z vrchu. 13 rozložíme na 3 a 10. Ano. Správně. No a ta sedmička patří sem desítku rozložím na 3 a 7, protože 3 a 7 rovná se 10. Paráda. Takže tohle jsme si udělali celé cvičení, takže to teďka doplňte sami.